před námi už je další bod dnešního programu. Já ani nepotřebuji svůj papír, protože všechno, jako vy, vidím na téhleté tabuli. Zdravá výživa pro každého. To je téma, které vás určitě zajímá. Je to v podstatě jeden z nosných bodů festivalu Evolution. Tady v těchto našich kategoriích biostyl a zdraví minimálně tahleta dvě témata se budou prolínat právě prezentací paní doktorky farmacie Margit Slimákové, která už si tady připravuje svůj laptop a v něm všechny potřebné informace. Jinak musím ještě pozvat v rámci dnešního programu na minimálně dvě velmi zajímavé přednášky, respektive dva prvky programu. A to je přednáška, která přijde ve 12 hodin a 30 minut. To bude yoga pro zvládání stresu. Bude to navíc i praktická ukázka, takže pokud sem přijdete na půl jednou, tak se můžete krásně uvolnit a zrelaxovat. Přijde totiž na návštěvu indický mnich, velmi vzácná návštěva, a to byste si rozhodně neměli nechat ujít. No a samozřejmě i spousta dalších věcí. Tak jsme pomalu připraveni. Já vás tady vítám. Dobrý den, to je paní doktorka farmacie Margit Slimáková. Vítám vás tady. Děkuji za pozvání. Je vás krásně slyšet, krásně vám svítí obrazovka, počítač funguje, takže všechno je připraveno. Tady v anotacích k vaší prezentaci jsem se dozvěděl, že o zdravou výživu se prý nemusíme ani tak starat, co do počítání kalorií, ale že to lze dělat tak nějak intuitivně, je to pravda, protože mě třeba osobně to vůbec nebaví číst si na těch produktech, kolik je tam sacharidů, kolik z toho jsou cukry, pak jsou to tuky, z toho nenasycené kysely, nebo nasycené vlastně se tam uvádějí, to mě vůbec nebaví, takže jde to dělat tak nějak, abych to nemusel číst? Určitě. Jde to dělat úplně bez čtení, bez počítání porcí, počítání kalorií. A když vydržíte to 3/4 hodinu, tak prozradím jak. Já rád vydržím, určitě si to poslechnu a jenom doufám, že to nebude s výsledkem takovým, že musím jíst každý den to stejné. Ne, určitě ne. Naprosto v pohodě. Můžete jíst jako co máte rád a s láskou. Tak to jsem moc rád, moje jméno je totiž Láska, tak se mi to líbí. Jsem se trefila. Tak to je paní doktorka Margit Slimáková, pódium je vaše. Moc děkuji. Já začnu takovým tím nejčastějším, s čím se setkávám. A to s lidma, kteří jako ještě moc nejsou přesvědčení, s lidma nejako jste vy. Vy už jako asi chcete něco dělat, anebo už spousta z vás dělá něco úplně úžasného pro své tělo. Ale já se setkávám také s lidma a tady s touhle námitkou. Jsme úspěšní, mladí, nic nás nebolí, tak proč se zdržovat zdravou stravou? Proč vlastně to vůbec dělat? A já se pořád snažím vysvětlovat, že to smysl má, ale v té zdravé stravě je jeden problém. Vy nevidíte ty souvislosti výživy a vašeho zdraví. Vy je minimálně nevidíte okamžitě. V případě, že byste zatloukali kladivem hřebík a praštíte se kladivem do palce, tak vás to bude okamžitě bolet a vy okamžitě změníte své chování. Ale jestliže budete špatně jíst, tak vy to zpravidla nebudete cítit. Jedině, že byste si dali muchomurku zelenou, ale tu si nedáváme zas tak často. Takže budeme jíst špatně, budeme jíst i třeba desítky roků špatně a nás to nebude bolet. A spousta lidí tohle považuje za argument, proč vlastně nejíst zdravě, že to není potřeba, že vlastně to nemá žádný skoro význam, nevidí ty souvislosti. A já se vždycky snažím vysvětlit, že ty souvislosti tam jsou a souvisí s chronickými nemocemi. A chronické nemoci jsou z mého pohledu jako částečně zákeřné, protože právě jejich rozvoj trvá roky, někdy až desítky let, než se projeví ty následky. Takže my můžeme skutečně špatně jíst a být v pohodě, že se nic neděje, že vlastně klidně můžeme takto pokračovat, dokud až nenastanou ty problémy. A ty chronické nemoci mají takové tři základní statistiky, které já jako představuji a vidíte ty čísla před sebou. A ty statistiky nám říkají, že ve vyspělých zemích má každý dospělý minimálně jedno chronické onemocnění. 7 z 10 nás umírá na následky chronických nemocí. To znamená, že chronické nemoci jsou základem naší nemocnosti a úmrtnosti. A i ti, co se o sebe dobře staráme a nejsme nemocní, tak na to platíme. A to vidíte to třetí číslo tady, až 80% prostředků ve zdravotnictví jde na terapii chronických nemocí. To znamená, platíme na to my všichni.
A teď ještě než přejdu k těm dobrým zprávám, tak zkusím ještě trochu strašit, ale pak to všechno vyřešíme. Toto jsou další děsivé statistiky, které se týkají přímo České republiky, protože jsou to data našeho státního zdravotního ústavu. A ty říkají, že každý třetí obyvatel Česka v průběhu života onemocní rakovinou, každý čtvrtý na rakovinu umírá. Úmrtnost na srdečně cévní onemocnění je u nás dvakrát vyšší než v okolních vyspělých zemích. Co se týče nadváhy dospělých, více jak polovina lidí u nás má nadměrnou hmotnost. A nejděsivější z těch čísel je ta poslední věta, že nadváha a obezita dětí a dospívajících se za posledních 18 let strojnásobila. To jsou ty následky, které teprve ještě všichni asi budeme muset platit. Jak to souvisí s tím, o čem se bavíme? Jaké jsou příčiny chronických nemocí? A teď, kdyby tady byl prostor a možnost, tak vás nechám asi povídat. A je mi jasné, že byste vymysleli desítky možností, co nás ovlivňují. A máte pravdu, protože vlastně naši zdraví ovlivňují desítky, neli stovky věcí. Ale podle Světové zdravotnické organizace jsou tři základní problémy, které nejvíce ze všeho rozhodují o našem zdraví. Ty tři problémy nebo tři témata jsou zdravá výživa, kouření, alkohol a pohyb, takže přidávám čtvrtý. A co je dobrého na té zprávě? Že o většině nemocí, které nás dneska trápí, o většině naší úmrtnosti, rozhodujeme vlastně my sami. Protože o tom, co dneska jíme, o tom, jak se hýbeme, jestli kouříme nebo nekouříme, o tom rozhoduje každý z nás a my dospělí o tom rozhodujeme za naše děti. A to si myslím, že je úplně dobrá zpráva, protože základ našeho zdraví leží v našich rukou. Nemůžeme někdo říct, hodit to na něco neznámého, že o něco, o čem nemůžeme rozhodovat. Když já jsem studovala před spoustou let na farmacii, my jsme se v té době ještě učili a hodně se vyzdvihovala genetika. A teorie té doby říkala, že každý se narodíme s nějakou genetickou výbavou a někteří máme smůlu, protože máme nějaké předpoklady k nějakým nemocem a nic moc se s tím nedá dělat. Naštěstí dá. Od té doby došlo k obrovské změně a vyvinul se obor, který se nazývá epigenetika. A ta epigenetika sleduje, jak naše prostředí ovlivňuje naši genetickou výbavu. Co to znamená? My se narodíme každý s nějakou genetickou výbavou, s nějakýma genetickýma predispozicema k určitým nemocem, ale ty geny jsou v takzvané vyplé fázi, nejsou aktivní. A oni se zaktivují jenom na základě prostředí, jestliže jim vytvoříme vhodné podmínky. To znamená, když my ty podmínky nevytvoříme, ty geny se nezaktivují a ta nemoc se nemusí vůbec projevit, i když k ní máme ty predispozice. A to je zase dobrá zpráva, protože to jasně říká, že zase je to především v nás, že i některé geneticky dané nemoci můžeme ovlivnit, jestli se rozvinou nebo ne. Je relativně velmi malý počet silně geneticky daných onemocnění, které fakt neovlivníme. Tak a teď už ty dobré zprávy. Podívejte se, kdybychom dělali všechno, co máme, kam bychom se dostali. A tohle jsou vlastně odhady Světové zdravotnické organizace, která říká, že kdybychom zdravě jedli, pravidelně se hýbali, nekouřili, tak se předpokládá, že by se dalo zabránit asi 90% cukrovky druhého typu, 80% nemocí srdce a cév a asi třetině nádorových onemocnění. Uvědomte si, to jsou úžasné čísla. A v podstatě zadarmo. Mě vždycky vlastně překvapuje, když si uvědomíme, jak obrovské prostředky v naší zemi, a nejenom v naší, ale ve vyspělých zemích, se věnují na vývoj nové terapie, nových léků, nových vyšetřovacích metod, nových zákroků. A jak relativně minimální prostředky ve srovnání s tímto jdou na terapii takzvanou tu primární prevenci, ne na terapii, ale na předcházení, to znamená na podporu zdravé výživy, na podporu toho, ať se hýbeme, ať je to snadné se hýbat, na podporu toho, aby jsme nekouřili, to znamená, aby se skutečně vytvářely nekuřácké prostory všude kolem nás. Takže tohle je z mého pohledu v obrovském nesouladu a jsem velký zastánce podpory primární prevence, toho, jak se chováme, co děláme. A ta prevence je vždycky mnohonásobně důležitější. A teď, aby jsme se sjednotili a domluvili, co je to zdravá výživa, protože zase, kdyby byl prostor, tak se vás tady můžu ptát a dostanu určitě nejrůznější odpovědi. A každý
si můžeme představovat něco jiného, co je zdravá výživa, a kdybychom se podívali do populárních médií, tak dostaneme ještě tisíce dalších a jiných odpovědí. A já se vás zeptám, když vidíte ten obrázek, je vám jasné, co je to zdravá výživa, co byste si měli vybrat? Dobře, je tady někdo, komu to není jasné? OK. Ano, předpokládám, že takto je to každému jasné. Neříkám, že každý to zvládne, ale jako každý to chápe, jako minimálně. A já se vždycky ptám, jak je to možné, když vlastně, když vidíte ty jídla, ty potraviny, vy to všichni víte, co byste měli jíst, tak jak je možné, že v tom máme takový zmatek? Jak je možné, že tady máme tolik výživových poradců? Potřebujeme chodit na kurzy výživy, na přednášky, čteme encyklopedie o výživě. Proč jsme tak znejistění? Co z toho, co je to zdravá strava? Kde se to vzalo? A já mám jedno vysvětlení. Z toho, co my jsme věděli a víme, když vidíme ty potraviny, tak se stalo něco jiného. Zdravá strava se posuzuje podle chemického složení. Ze zdravé výživy se stala výživová věda. A výživová věda nám říká skutečně, co je zdravé, podle toho přesně, co to chemicky obsahuje. A já tady mám jenom takové ilustrační záběry a nalevo, co vidíte tu pyramidu, to je takové to nejčastější vyjádření, s kterým se můžete setkat, co to je zdravá strava. A to nám říká, že bychom denně měli jíst asi 55 až 60% energie ze sacharidů, 25% energie z tuku a 15% energie z bílkovin. Jenže, víte, jaký je problém tady s tímto vyjádřením? Problém je v tom, že se na něm neshodneme. Že když se zeptáte nejrůznějších odborníků, odborných organizací, států, tak každý vám klidně řekne něco úplně jiného a ještě v průběhu let ty své doporučení mění. Když se podíváte napravo ten obrázek, ten talíř, tak tomu já říkám, že to je pyramida postavená na hlavu. Protože ten vám ze všeho nejvíc doporučuje jíst bílkoviny, zatímco ta pyramida napravo vám říká, že byste měli jíst bílkoviny ze všeho nejvíc, těchto tří makroživin. Zkrátka můžete se setkat s naprosto rozporuplnýma výživovými doporučeníma. Kdybychom se podívali 25-30 let dozadu, co se doporučovalo, tak se doporučovalo, byly roky, doporučovalo se jíst strava nízkoenergetická. Potom se doporučovala nízkotuková, nízkocholesterolová, dneska se doporučuje nízkosacharidová. Kdybyste dali tyto doporučení dohromady, tak jediné, co můžete jíst, jsou obaly od těch potravin, abyste byli v klidu. A to samozřejmě není v pořádku. Jo. To je ten stres, to je ta nejistota. My máme strach si udělat svačinu, jestli to děláme podle některých výživových doporučení, a my to uděláme, a druhý den si v časopise přečteme, že jsou jiné výživové doporučení, a vlastně jsme úplně ve stresu, že jsme to ten den předtím udělali špatně. A takhle je to pořád dokola. Co s tím, co s výživovou vědou? Já neříkám, že výživová věda je špatná, ale máme ji zastavit, to ne. Výživová věda bezva patří do těch laboratoří, do těch výzkumných ústavů. Její výsledky používají například lékař, jestliže mají pacienta po operaci, oni musí propočítat, kolik těch jednotlivých gramů a čeho má jíst. Ale do našich domácností, do našich kuchyní, my ji nepotřebujeme. My nikdo nepotřebujeme vařit podle některých nejnovějších studií a sledovat, co se děje. Protože ty studie skutečně neustále probíhají, neustále se názory mění a pro nás, pro naše běžné vaření je to úplně zbytečné. Takže zůstaňme u těch potravin. A já vám tady představím 2-3 základní pravidla zdravé stravy, které jsou naprosto jednoduché, nikdo pro ně nepotřebujete další studium, budete odcházet a budete si jistit, co dělat. A hlavně vy to už i víte, to je jenom o to si to připomenout. Ale stejně si ještě dovolím, abych vám vlastně ukázala pro ilustraci, jak se měnila výživová doporučení, anebo jaké výživové omily jsme se mohli s nima setkat v minulých letech. A dovolím si začít i tím nevýživovým, ale lékařským omylem, který jako mně přijde už dneska vtipný, kdyby to nebylo tragické. Ještě před pár desítkama let lékaři doporučovali kouřit pro terapii nemocí dýchacích cest. Dneska se tomu nikdo nechce nikomu věřit. Vy si to běžně vygooglujete samozřejmě. Tohle je článek z časopisu Journal of American Medical Association, nejprestižnější lékařský časopis světa, asi z roku 1955. Takže to už je nám jasné, že je to nesmysl. V té době to takhle bylo. Ale pojďme dál. Reklama, která běžela u nás v televizi,
asi před 20 lety. Sedí tatínek s rodinou u chalupy a říká, ten margarín je tak dobrý, já ho namažu z obou stran chleba a maže celé rodině z obou stran chleba. Šťastný, co dělá pro své zdraví. Protože když nám ti výrobci v té době doporučovali margarín jako to nejzdravější na světě, tak v té době ty margaríny obsahovaly 15 až 20% transtuku. To je toho nejhoršího tuku, který vůbec nemáme jíst a některé státy už zakazují vůbec používat. Česká republika mezi nima bohužel není. Takže co s margarínama? Dneska už transtuky neobsahují v takové míře, stejně není nejmenší důvod je jíst. A detailně se můžeme k tomu dostat později. Tady tohle to je to, co jsem vám říkala. Zdravé jsou nízkotučné, nízkocholesterolové, nízkoenergetické a jakékoliv potraviny. Na kterém trhu si myslíte ve světě je nejvíce dietních potravin? V Americe. Kde je nejvíce obézních? V Americe. Nechápu, že si tuhle souvislost nikdo nedává dohromady, jako jo, že pořád se vyrábí, doporučují jakékoliv dietní potraviny a v podstatě vůbec žádný efekt to nemá. Další velký omyl slazení, bez výčitek, nahraďte cukry, ty zlé jedovaté cukry, jo. Já neříkám, jedovaté není můj výraz, mě se to nelíbí, o žádné potravině základní neříkám, že je jed. Já jenom tady parafrázuju to, co tady jako čtu okolo a někteří kolegové používají. Nahraďte je umělýma sladidlama a máte vyřešený problém, můžete sladit, jak jenom chcete. Není pravda. Zase, když potravinářský průmysl asi před 25 lety přišel s umělýma sladidlama, ano, tvrdil, že když je budeme jíst, že pomůžou řešit naši obezitu vlastně, že ten problém, že oni ho vyřeší. Vůbec to není pravda, dneska vidíme zase v Americe nejvíce dietních sladidel v potravinách, nejvíce obézních a dokonce už máme studie, které srovnávají lidi, co konzumují třeba takové ty soft drinks s cukrem anebo soft drinks s umělými sladidly. Ty, co pijí umělé s umělými sladidly, tloustnou více. A jenom se teď diskutuje o tom, kde je přesně ten mechanismus. No a tady tohle je můj nejoblíbenější výživový omyl, který zkusím ve stručnosti, jak to jenom bude tady vysvětlit. Fruktóza je jednoduchý cukr monosacharid, který se nachází v ovoci především. A lékaři před pár lety si mysleli, že je lepší, protože když my máme takový ten bílý cukr v cukřenkách, tak to je polovina, to je sacharóza a je to polovina fruktóza, polovina glukóza. A my když ho sníme, tak ta glukóza u některých lidí se hromadila v krvi, když nám dobře nefungovala slinivka břiští. Přejídali jsme se cukry, slinivka břiští neuvolňovala inzulin, aby převedla tu glukózu a ona se hromadila v krvi. Zatímco ta fruktóza se nehromadila v krvi, nezvedala glykémii, nezvedala inzulin, nezatěžovala slinivku břiští, takže lékaři si mysleli, že je lepší než glukóza a začali doporučovat slazení fruktózou. A speciálně doporučovali sladit fruktózou diabetikům, protože nezvyšuje glykémii. Několik let to probíhalo a zjistili jsme dneska, že to byl obrovský omyl a těm lidem se ubližovalo v podstatě. Jak se na to došlo? Došlo se na to, a to je hodně zajímavé, díky špatné zemědělské politice v USA, tam jsou je desítky let dotované pěstování kukuřice, to znamená, kukuřice je tam to nejlevnější, co potravináři mají a tím pádem to mají strašně rádi a používají to do všeho. Takže tam se v Americe nepoužívá vlastně cukr z cukrové řepy nebo třtiny, jako je u nás, ale především z kukuřice se tam vyrábí takzvaný high fructose corn syrup. A tady tento syrup obsahuje větší podíl fruktózy než glukózy, takže ti lidé se tam přejídali fruktózou. A zjistilo se, že se jim začínají objevovat případy stukovatění jater u dětí. Stukovatění jater neboli steatóza je nemoc dospělých alkoholiků zpravidla. U dětí to nedávalo smysl, to nepili alkohol. A zjistilo se, že ta fruktóza, když se podává v nadměrné množství, to znamená ne v tom ovoci, protože hruškama se mi žádný klient nepřejídá, jo? To je v pohodě, neděste se, ale když se podává v podobě slazení, tak ona se po určitém množství už nepotřebujeme tolik energie, aby se rozložila a ona se namísto na to, aby se odbourávala na energii, velice snadno přeměňuje na tuky a ta přeměna probíhá v játrech. Takže vede k stukovatění jater, což je závažné životohrožující onemocnění. Díky tomu to víme, je to věc pár posledních let, kdy se to ví, v podstatě lékaři už to vědí.
probíhají diskuze o kolik hodně je škodlivější než ta glukóza nebo naše běžná sacharóza, náš běžný cukr. Bohužel, mezi tím tady tuhle zprávu o tom, že fruktóza je zdravá, převzala zdravá výživa a někteří výrobci zdravých potravin začali sladit fruktózu. Vím, že některé rakitníkové bombóny a podobně. A setkala jsem se i s lidmi, kteří se mnou u stánku hádají, že tím sladí, protože je to zdravější cukr. Takže pozor na to, jako jo, určitě ne potraviny zbytečně slazené fruktózou a určitě ne diapotraviny slazené fruktózou. To je další velký omyl. V podstatě donedávna, jak byly diapotraviny, takové ty koutky v našich obchodech, ty byly téměř vždy výhradně slazeny fruktózou. Takže byla to obrovská chyba. Dneska ještě pořád nějaké zbytky najdete. A poslední upozornění, víte, co je hlavním zdrojem fruktózy v naší dietě, nebo může být? A zase bohužel jsou to ty zdravé výživy. Je to totiž agávový sirup. Agávový sirup je suverénně největším zdrojem fruktózy, co máme koncentrované. Bohužel je to sladidlo, které mají rádi hodně alternativci, vitariáni, vegetariáni, používají, ono je chutná velmi dobře, sladí dobře, ale obsahuje daleko víc fruktózy, než dokonce ten vysoce fruktózový kukuřičný sirup v Americe. Takže k běžnému slazení zcela jistě nedoporučuji. A kdyby to někdo chtěl detailněji, mám o tom i článek, i video na mém webu, kde i s odkazama všechno detailněji vysvětluji. Takže, zdravá výživa je podle mě úplně jednoduchá a v podstatě mám tady asi 3-4 doporučení, ale to první stačí. Jako, když si odnesete a zapamatujete to první, budu naprosto spokojená. Takže první, jeste potraviny, nejeste živiny, nejeste nějaké vysoce průmyslově upravené polotovary, ale jeste normální potraviny a nemůžete udělat chybu. Kvalitní základní potraviny jsou zkrátka kvalitní a uděláte z nich kvalitní jídla. Jako příklad tady mám ten napravo, to je vzorec kyseliny listové a znamená to, že nikdo nemusíte počítat, kolik gramů, miligramů kyseliny listové jíte, když budete zkrátka jíst saláty. Jo. Nikdo nemusíte počítat, kolik gramů kyseliny citronové jíte, když budete jíst citrusové plody. Zkrátka je to jednoduché, jsme přirozené potraviny. Co to znamená? Já jsem za ty 25 let praxe neměla žádného klienta, který by mi stloustl nebo onemocnil z toho, že se přejídá základníma potravinama. Že by jedl moc čočky nebo hrachu, nebo fazolí nebo hruše. To se nestává. My se přejídáme vysoce průmyslově upravenýma polotovarama a výrobce může na ten balíček chipsů klidně napsat, že je tam 7 porcí. Vy si ho otevřete a měli byste s ní z jednu malou hrstku zavřít a celý týden ho takto jíst a být strašně šťastný u toho. Vy ho sníte na posezení a za hodinu chcete zas takovou drobnost. A vy se přejídáte energii, cukry, tuky ještě poškozenýma a nedostáváte ty mikroživiny, které jsou z těchto polotovarů zpravidla odstraněny, vláknina, jestliže z bílé mouky, vitamíny, minerály. Takže my můžeme být pořád hladoví, i když se přejídáme svým způsobem, můžeme být i obézní a přitom naše tělo je hladové a pořád by něco pojídalo. A to jsou ty problémy. Takže jestliže budete jíst základní kvalitní potraviny, jídla z těchto potravin a ještě bych přidala minimálně průmyslově upravené potraviny do této skupiny, jako jsou bílé jogurty, úplně v pohodě, normálně tučné, žádné odtučněné, normálně tučný bílý jogurt, bílý tvaroh, ideálně přímo od farmáře, kváskové pečivo jakékoliv, není žádný problém, z tuku, zastudenalisované oleje, máslo, úplně v pohodě, máslo je fyzikální proces, tlučete si ho i v kuchyni, ten margarin si nikdo v kuchyni nestlučete. Jo. Tak to velice jednoduše se to dá vysvětlit. Jakékoliv základní jídla a potraviny. A říkám, nemusíte o tom vůbec složitě přemýšlet a tímhle způsobem to dokonce pochopí jednoduše i malé děti, jako co se dá, co nedá. Takže tohle první základní pravidlo a říkám, jestliže si ho zapamatujete, úplně stačí, platí pro naprosto všechny. Kdo by chtěl trochu detailněji, tak zůstává dále, neodchází a pokračujeme. A často se setkávám s otázkou, co z těch potravin základních si vybírat. Máme tady vegetariány, kteří říkají, že nemáme jíst maso. Máme tady zastánce paleodiety, kteří si dávají hlavně maso na ten talíř. Máme tady makrobiotiky, kteří skoro všechno vaří. A máme tady vitariány, kteří říkají, že to nemáme zahřívat na 43 stupňů. Co tady v těch zmatcích si vybrat? A já vždycky říkám, pohodě. Všichni mohou mít pravdu, protože mají něco strašně důležitého společného. A to úplně stačí. A víte, co mají společného? Pravidlo číslo 1.
Tito takzvaní alternativci, ať už jsou jacíkoliv, jedí kvalitní potraviny a s nich si dělají jídla. A pak už je jedno, jestli někdo z nich jí víc masa, anebo někdo jí víc fazolí. To je úplně v pohodě. My maso ani fazole nejsou nezbytná esenciální součást potravy. Esenciální jsou bílkoviny a ty můžeme každý mít z něčeho jiného. Na světě máme miliony lidí, kteří mají nejdí vůbec maso a můžou být v pohodě. Miliony lidí, kteří nekonzumují vůbec mléko, třeba i ze zdravotních důvodů, anebo kulturních důvodů. V Číně, kde jsme 7 let žili, tam se mléko kravské vůbec nekonzumuje. Mimo teda dneska velkých měst, kde už ty naše supermarkety americké a francouzské dorazily, že jo, s těma mléčnýma dezertama. A učí je to dneska bohužel jíst. Takže můžeme mít nejrůznější dietu, my nemusíme všichni jíst stejně a přesto splňovat všechny potřeby našeho organismu úplně v pohodě. A já jsem naprosto tolerantní. Jako to, co vy si poskládáte na ten talíř, to je výsledek vašího. Mělo by vycházet z vašeho nějakého zdravotního stavu, ale také z vašich vlastně chutí, z toho, z které rodiny pocházíte, jaké jsou tam nějaké zvyklosti. A je normální, že každý jíme jinak. A takové to nejzákladnější pravidlo může být tady ten zdravý talíř, který tady pak někde i na letácích, u mě na webu najdete v pohodě. A to vám dává takový základní vlastně doporučení. Co říká? V dnešní době, když budeme zjišťovat, co my jíme a co nám chybí, tak ve vyspělých zemích nikomu z nás nechybí, netrpíme nedostatkem cukru, tuku nebo bílkovin. Na tom se asi shodneme. Nám chybí ty mikroelementy, ta vláknina, vitamíny, minerály, fytochemikálie. A to jsou věci, které nejlépe dostaneme z ovoce a zeleniny. Proto půl talíře je ideální, aby byla zelenina doplněná ovocem. To by měl být základ našeho jídelníčku. A k tomu základu bychom každý měli jíst nějaké sacharidy nebo obiloviny, to je ta čtvrtka nahoře, čtvrtka dole jsou bílkoviny a uprostřed máme tuky, které jsou esenciální součástí. A jestliže někdo bude makrobiotik a bude mít tu čtvrtku těch obilovin o něco větší než bílkovin, bude to v pořádku. Protože ten makrobiotik nebude jíst bílé rohlíky, ale bude jíst obiloviny v podobě krup, pohanky, jáhel a podobně a je to úplně v pohodě. Jestliže někdo bude zastánce paleodiety, bude mít čtvrtku bílkovin o něco větší než čtvrtku obilovin a zase to může být v pohodě. Jestliže máme paleodietu, budeme mít na té čtvrtce bílkovin steak. Jestliže někdo je vegetarián, bude tam mít především cashew oříšky a fazole. A jestliže naprostá většina z lidí tam bude mít někdy steak, někdy cashew oříšky, někdy fazole, někdy jogurt, někdy vajíce. A zase je to úplně v pohodě. Jo, my skutečně tady tyhle základní potřeby naprosto v pohodě v naší zemi s naprostým dostatkem, spíš bych řekla nadbytkem potravin, zvládneme. A nemusíme jíst tak, jak jí většina nebo jak jí někdo jiný, protože mu to vyhovuje. Tohle vlastně tento princip i vysvětluje, proč se můžete setkat se zastánci nejrůznějších alternativních výživových směrů, který prospívají, kterým to vyhovuje. Dokonce lidé, kteří se vyléčili na některé z těchto diet a můžou být úplně protikladné zkušenosti. A je to v pořádku. Každý jsme jiný. A to je ono. Takže tohle bylo druhé pravidlo, teď už tři spíš takové pravidla chování. Vraťte se do kuchyně. Není možné z mého pohledu jíst zdravě, když budeme jenom kupovat něco zabaleného, hotového, už dávno připraveného, někde dováženého. Myslím si, že to, aby jsme se podíleli na tom, co jíme, že je obrovsky důležité. A je to i obrovsky důležité pro výchovu našich dětí. Jako nemůžete naučit dítě vlastně, aby si něco uvařilo, jedlo, připravovalo, když vy to nebudete dělat, když to neuvidí doma. Tak toto nefunguje. Navíc u těch dětí, jestliže chcem naučit cokoliv jíst a budu o tom mluvit pak na dalším vystoupení detailněji, tak u těch dětí je obrovsky důležité, aby oni se s tou potravinou setkali vícekrát. Čím vícekrát ji uvidí, uvidí namalovanou, zjistí, odkud pochází, vypěstují si ji, anebo uvaří, tím větší šance, že budou vlastně tu potravinu jíst. Takže tohle je naprosto základní pravidlo. A moc se mi líbí doporučení Michaela Pollana, což je newyorský žurnalista, píše o jídle, bestsellerový autor. A on řekl jednou, klidně jeste i hranolky, s jedinou podmínkou, připravte si je doma. Ono je to tak pracné, že to uděláte třikrát do roka. A je to v pořádku.
Takže to je mé doporučení. Znovu do kuchyně. A po nikom nechci, aby trávil hodiny u sporáku. Zdravá moderní kuchyně je jednoduchá, dá se zvládat, věřte mi, i s třemi dětmi a velkým psem a v pohodě to všechno jde. Tak. A poslední ještě doporučení. Pro úspěch je třeba plánovat. Proč? Naprostá většina z vás tady, neli všichni úplně, a jako podobně jako návštěvníci mých jiných vystoupení, jsou lidé, kteří stejně dobře ví, co je to zdravá strava. A problém není to, že by to právě nevěděli, ale problém je, jak ty znalosti převést do té praxe. Jo, to jsou ty chutě. A tady já mám jedno důležité doporučení. Uvědomte si, co děláte každý ve své práci. Když chcete něco dosáhnout, když vám něco šéf nařídí, tak vy neodcházíte očima s tím, že si jako přejete to splnit a tím to je. Ne, vy si to napíšete, rozúkolujete, odškrtáváte, hlídáte, vy na tom systematicky pracujete, na čemkoliv, čeho potřebujete dosáhnout. A to samé musíme dělat s našima přáníma, protože jinak skončí jako každé novoroční přání koncem prvního lednového týdne. Takže co já doporučuji, zapisovat si a systematicky pracovat, budovat si nové návyky. Na vybudování návyku potřebujete zpravidla pár týdnů. Takže klidně si pár týdnů pište, že máte jíst brokolici. A že budete jíst automaticky, tak si napíšete jíst květák. A takhle za pár měsíců se dostanete přesně tam, kam potřebujete. Takže pracovat, vybudovat si pozitivní, dobré návyky. Tady jenom v rychlosti praktické pár rad. Toto je ten zdravý talíř v detailu, jak vy ho najdete tady na letáčkách, ale na mých webových stránkách. Dá se stáhnout i k výukovým účelům v podstatě pro vyplňování dětí na interaktivní tabule do škol. Je detailně vysvětlený na webových stránkách. Tady tohle je další praktický pomocník, moje další webové stránky, čistě výukové, zdravá kuchyň. A ty stránky jsem vytvořila, protože se mě neustále lidi ptali, když si zařizovali do kuchyně, co vše si mají nakoupit, že těch produktů zdravé výživy je tak obrovské množství. Takže já jsem ilustrátorku nechala překreslit moji kuchyň, přepsala jsem, co obsahuje. A jak vidíte, tam v jednotlivých kategoriích si můžete zaškrtnout, jestliže dodržujete dietu, a můžete najít, co ty základní potraviny do těch jednotlivých kategorií patří. Je tam takto vysvětlené vlastně, jaká ta potravina je, co obsahuje, kolik asi stojí, kde se asi prodává, ale ten web nic neprodává, jo? Je to čistě jenom edukační. A co je pro mě nejdůležitější, je ten obrázek. Ten obrázek je totiž rozklikávací a všechny ty dozičky a skleničky a včetně mlíka pro kočku a málku a kachny v troubě si můžete takto otevřít a je tam napsané vlastně náš pohádkář Martin Kato přepsal můj suchý výživový jazyk do něčeho úžasného a máte tam krásně napsané pro děti vlastně, proč by tu danou potravinu měli jíst. A nejenom potravinu, ale jsou tam vysvětlené také zařízení, spíže a tak dál. Tak, to byly praktické věci a ještě zůstaneme u dvou oblíbených receptů, než půjdeme k té poslední části. Každému doporučuji jako jedny z nejjednodušších věcí, když chceme začít zdravě jíst, krémové polévky, na které najdete u mě detailní receptář, teda zase je tam článek s Evou Francovou. Z mého pohledu, zejména pro mladé dospívající, pro děcka, které jsou na kolejích a tak dál, kupte jim, věnujte jeden tyčový ponorný mixér a naučte je dělat krémovou polévku. Je to strašně jednoduché, jeden princip a jakoukoliv zeleninu uděláte, máte desítky druhů polévek. A druhé doporučení jsou kaše do skleničky. Zase u mě na webu najdete video přímo, jak se připravují. A je to velmi jednoduché. Třetina sklenice ovesných vloček, lžíce chia semínek, zalejete buď vodou, kravským mlékem nebo rostlinným mlékem. Rostlinné mléko nejlépe připravit sami doma. Zase u mě na webu je video, je to za pár sekund málem hotové. Přidáte třetinu sklenice jogurtu a třetinu sklenice do kucení. Někdo nastrouhanou čokoládu, jahody, mrkev, ořechové máslo, kokos, cokoliv. Zavřete sklenici, zamícháte a necháte do rána stát a ráno máte okamžitě hotovou snídani anebo na cestu svačinku. Jako perfektní věc, přednášela jsem nedávno v jedné škole na internátě u děcek a od té doby tam dělají, každý mají skleničky a svačinky si. Tak, a teď bych si dovolila zakončit takovým tím obrovsky důležitým tématem pro mě.
kvalita potravin vlastně, co je to ta top kvalita? A něco málo o tom, co jsou to ty nejlepší potraviny. Pro mě jako je to poměrně jednoznačné. My všichni už se shodujeme na tom, že to, co sníme my, z toho se skládá naše tělo a to ovlivňuje naše zdraví. Ale to samé je u těch zvířat a rostlin. To, co jedí ty zvířata, z toho se skládá jejich tělo a z toho se skládají produkty, které my chceme jíst. A to není vlastně tady tohle žádné šamanství, to je dokázané studiema. Podle toho třeba zvířata, jakou stravu jedí, takové je složení jejich tuku, jejich nasycených, nenasycených mastných kyselin. To rozhoduje o tom, jestli obsahují omega-3 mastné kyseliny. Proto některé ryby, které vlastně už nejsou z divokých chovů, ale jsou v těch chovných stanicích, kde se vykrmují obilím, podobně jako naše konvenčně chované krávy tady a spol, tak ty ryby nemusí mít tolik omega-3 mastných kyselin, protože ty nezískají ze zrní. A takhle je to u všech zvířat. To samé u rostlin. Rostliny, jejich tělo se skládá z toho, z půdy, v které rostou, ale samozřejmě, a někdo může říct, už to tady máme všichni ve vodě, vzduchu okolo nás je znečištění, ale jestliže ty rostliny my ještě poléváme tou chemikálií, tak samozřejmě tam budou více zbytků chemikálie v té rostlině. Takže já jsem velký zastánce biopotravin. Dětem vždycky ukazují obrázky, jaké zvířata si myslí, v jakých podmínkách by měly růst. A jestliže to někomu nestačí a zvířata nejsou tak důležité, tak ještě říkám, jakého farmáře by si přáli, aby si vybrali. A tady už si každý většinou vybere. A teď proč? Co je taková jedna ze základních připomínek? Agrochemikálie. Je třeba si uvědomit, že jakákoliv agrochemikálie, která přichází na trh, tak je prezentovaná jako naprosto bezpečná. A trvá nás pravidla desítky let, než zjistíme, že je naprosto jedovatá. Typické úplně příklad DDT. V době své největší slávy se s ním vystříkávaly děti hlavy dětem proti vším. A americké hospodyňky si čistily kuchyně DDT. Tak to byla úžasná věc. Dneska ho máme desítky let zakázaný v Americe, v Evropě a stejně nám do dneška tady znečišťuje a poškozuje zdraví. Úplně nová vlastně historie, co se píše, je herbicid Roundup, ale tady mám ještě zhrnutí, abyste, nevím, jestli je to dobře čitelné, ale APA je americká agentura životního prostředí a ta jednoznačně v podstatě, jak to vidíte, říká, že 60% herbicidů, 90% fungicidů a 30% insekticidů jsou karcinogeny. To znamená látky vedoucí k rakovině. A tím my si poléváme potraviny. A k tomu DDT bych přirovnala náš celosvětově nejpoužívanější herbicid Roundup, který když přišel na trh, tak ho výrobce firma Monsanto prezentovala tak bezpečný, že si jej můžete sypat na chleba jako sůl a donedávna ještě tvrdí, že se dá pít. Před rokem Světová zdravotnická organizace jednoznačně prohlásila jako potenciálně lidský karcinogen a pan europoslanec Pavel Poc, který je biolog a který zná tu agenturu, její práci, když se mnou mluvil a máme rozhovor na webu, tak jasně řekl, že tato agentura je nesmírně solidní a jestliže něco takového řekla, tak v podstatě je jistota, že je to karcinogen, jenom ještě potřebují pár dalších studií, aby to udělali. Co se děje? V Česku vůbec nic, jsou okolní země, které ho jednoznačně zakazují, už města, které ho zakazují. U nás se s ním běžně polévá, polehřebka ho má moc ráda, na to se používá v obrovských množstvích, takže dokonce ne ani na potravu, ale na jídlo pro auta. Používá se na dětských hřištích, někde používá se na golfových hřištích. Mnozí naši sousedé se s ním stříkají vlastní trávníky. Je to naprosto děsivé, protože u nás v České republice ty informace chybí. Teď ještě bych vysvětlila jeden rozdíl, vlastně genetický rozdíl mezi konvenčním a biozemědělstvím. Tam nahoře ty dva obrázky, ty ukazují, jak to vypadá v konvenčním zemědělství. Zemědělci si vybírají nejvíce ziskové plodiny a ty pěstují v maximálním množství. Takže dneska zejména v USA už se pěstuje jako hlavní zdroj všech sacharidů je kukuřice, hlavní zdroj všech bílkovin je soja. A najdete tyto dvě potraviny v podobě stovek nejrůznějších zpracovaných polotovarů a naprosto všech skoro těch vysoce průmyslově upravených potravinách. Kam směřuje biozemědělství. Jinak snaží se o maximální udržení pestrosti rodových druhů vlastně, což nejenom, že vypadá hezčí, to se asi shodneme, je to barevnější, chutná to lépe, ale je to i zdravotně prospěšnější. Proč?
Protože v těch rostlinných potravinách nemáme jenom vitamíny, my tam máme i skupinu látek, které se nazývají fytochemikálie. A já je vždycky k těm vitaminům přirovnávám. Rozdíl je v tom, že těch fytochemikálií nemáme nějakou dvacítku, ale jsou jich tisíce. A my máme prozatím izolovaných a rozumíme pár desítkám, nějaké stovce. A nevíme, co všechno dělají které. Jediné, co víme, že ty fytochemikálie se někdy nazývají jako barevné pigmenty rostlin. To znamená, oni mají výrazné barvy. A když to řeknu zjednodušeně, čím větší barevnou pestrost budete jíst, tím více fytochemikálií získáte a tím větší zdravotní prospěšnost, protože každá jiná barva má jinou zdravotní prospěšnost. Takže je to úplně jednoznačné, že nevystačíme na rajčatech ze Španělska, když někdo řekne, já jim zeleniny hromady a je na rajčatech a okurkách. To není ono. My fakt potřebujeme čím větší pestrost a takhle jíst. A teď tady mám argument vlastně, který někdy ty zastánci toho konvenčního nebo geneticky modifikovaného zemědělství používají. My potřebujeme konvenční zemědělství, aby jsme uživili svět, protože máme nedostatek potravin na světě. Není to pravda. Jednoduše není. Na světě je dostatek potravin, co je problém i špatné sociální přerozdělování a plýtvání. Ve vyspělých zemích plýtváme zhruba třetinou potravin, kdyby jsme nevyhazovali, tak ze dne na den uživíme okamžitě hned dneska celý svět úplně bez problému. A mám jeden děsivý příklad, jak to probíhá. Například v Jižní Americe v oblasti pralesů, kde žijí chudí lidé, ale ti lidé jsou soběstační. Oni se tam z toho pralesa si něco vypěstují, pozbírají a uživí se. V okamžiku, kdy tam přijdou národní americké evropské firmy, vykácí prales, vemou těm lidem tu půdu a tu obživu, ti lidé se stávají závislí. A my na tom místě pěstujeme geneticky modifikovanou soju, která za prvé z obrovské množství znečišťuje to jejich prostředí a zhoršuje jejich zdravotní stav. Tam stoupají počty nádorového onemocnění, je to zdokumentované, vůbec není už o čem diskutovat. Až ta soja vyroste, ona ani není k snědku, protože není pro lidi, ona je pro zvířata. Takže se odváží do Ameriky, Evropy, jsou to miliony tun soji, protože Evropská unie je závislá na dovozu krmiv z této Jižní Ameriky především. My jsme naprosto nesoběstační. My sníme tak velké množství živočišných potravin, že musíme dovážet krmiva z těchto zemí. Takže my dovážíme tu geneticky modifikovanou soju, krmíme s ní naše zvířata a rezidua té soji zůstávají v těch zvířatech, ten glyfosát taky, včetně toho potenciálního karcinogenu. My se přejídáme levnýma, nekvalitníma živočišnýma potravinama, jsme z toho nemocní a ti lidé tam jsou hladoví a musíme jim posílat pomoc. Je to naprosto nelogické. Nefunguje to a jediná cesta z toho ven je lokalizace potravin, potravinové produkce. Pojďme všichni jíst to, co roste kolem nás. A my se o to snažíme v rámci iniciativy Skutečně zdravá škola, o které budu mluvit hlavně v tom dalším vystoupení u výživy dětí. Naším cílem je, aby ty školní jídelny nakupovaly od místních pekařů, řezdíků, farmářů, aby vařili z potravin, které rostou okolo jejich škol na polích. Bohužel, jak mi jedna paní kuchařka řekla, okolo mě roste jenom řepka, z té dětem nic neuvařím. Ano, to je obrovský problém, že my už máme pole, na kterých ani nepěstujeme potraviny. Takže tohle my chceme zvrátit a je to jednoznačný názor i Světové zdravotnické organizace. Jedině tak se dá zajistit vlastně, že budeme všichni mít dostatek a nebudeme vykořisťovat žít na úkor, přejídat se na úkor někoho jiného, ale stejně z toho být spíše nemocní. Co s tím? Já neříkám, že si občas nemůžete koupit banán, anebo kávu, anebo čokoládu, ale jde o to, co je základ té výživy. A skončím s pozitivníma informacemi, jak se to dělá. Pro mě úplně nádherné obrázky takzvaných komunitou podporovaných zemědělství, KPZky. Jsou to nejrůznější skupiny lidí, kteří v nejrůznějších místech republiky a celosvětově dneska, je to celosvětový trend ve vyspělých zemích, začínají vytvářet komunitu a nejrůznějším způsobem se podílet na vlastním pěstování si potravin. Někdo na balkoně, někdo, jak vidíte tady, v pytlích, které si pronajme na sezónu na jednom pražském sídlišti, někdo si přímo skupina Pražáků vlastně koupí, pronajme pole někde u Prahy a už jsou soběstační. Těch možností je obrovské množství a o tom mám velký článek s odkazama. A mimochodem tady na výstavišti je stánek Kokozy, to je jedna z těch organizací, která vlastně v
tímto způsobem učí lidi, jak být zase něco si vypěstovat. A je mi jasné, že Pražáci, my, kteří naplno pracujeme, nebudeme sobě stační a nevypěstujeme si třeba všechno. Ale jde o to, jak začít aspoň, jak to ukázat dětem, že to jde, a jak třeba se zapojit do skupiny, ve které to můžeme mít jednodušeji. Dneska je možné si i najít farmáře, u kterého si koupíte na celý rok úrodu, tím, že si předplatíte, tak se podílíte vlastně v jeho systému. On se nemusí starat o odbyt, ale on může v klidu pěstovat jenom to, co má dělat ten farmář. A vy v průběhu roku poté dostáváte bedínku nebo pytel zeleniny na základě tady této dohody. Takže to jsou systémy, které vám obrovsky doporučuji. A kdybyste cokoliv víc chtěli, v podstatě najdete na mých webových stránkách, tady jsou někde i ty letáčky s nima, ještě donesu další z auta. Jednou týdně rozesílám video, ve kterém odpovídám na základní otázky, ne rozesílám, publikuji. Jednou měsíčně rozesílám newsletter Zdravé zprávy, který se můžete přihlásit k odběru na mé homepage, je zdarma naprosto. A tam je vždycky zhrnutí těch nejdůležitějších zpráv s odkazem a s vysvětlením, s doporučením nějakých lokálních českých výrobců, prodejců. A jednou denně na profesním Facebooku posílám nějaké zprávy na studie odkazy. Moc vám děkuju za pozornost a ještě tady jsme na dotazy. Já vám taky moc krát děkuju, to byla paní doktorka Margit Slimáková, myslím si, že její přínosná prezentace za slovní pokles. Já mám na vás dobrou zprávu, si se teď už nesmíneme otázky a odpovědi, protože v zákulisí máme plné děti a udržete na jednom místě, tak to je na dětský výkon, ale můžu vás odkázat do sálu číslo 6, kde paní doktorka má dneska od 13 hodin a 30 minut další prezentaci, takže pokud jste se třeba teď nedozvěděli něco, co...